Chce-li uživatel dynamického dopravního modeláře porovnávat, jakým způsobem se tedy dynamicky vyvíjí doprava v průběhu dne, může buď to sledovat zde na časové ose v tom základním zobrazení, kdy je zobrazována tedy různá intenzita dopravy, různé stupně dopravy. Uživatel může mezi mnoha dalšími nastaveními mapy může zobrazit počet vozidel, aby tedy měl představu o absolutních počtech těch vozidel. Může ale navíc v režimu porovnání porovnat si třeba, jakým způsobem mezi jednotlivými, v tomto případě čtvrthodinovými intervaly, dochází k přírůstku nebo naopak k úbytku dopravy, kdy my tady na té ranní špičce můžeme tedy pozorovat, v jakém okamžiku dochází k nárůstu, v jakém okamžiku dochází k poklesu počtu vozidel na síti. Takže to byla ukázka práce se základním dopravním modelem. Můžu to tady nechat běžet ještě jednou, kdy vypneme to zobrazení počtu vozidel. Můžu to zobrazit bez podkladové mapy, abych se v tom vyznal. Záleží, která nastavení vyberu. A princip je stále stejný, tedy porovnáváme v tom základním modelu, jak se chová ta doprava. V případě, že už to zastavím, vrátím se do toho budoucího stavu, kde mám dopravní modely, a ve scénářích, kdy jsem si vybral, že tedy již zveřejněné scénáře, s nimi mohu pracovat, mám už nějaké scénáře předpřipravené, tak já si jeden z těch scénářů mohu vybrat. V tuto chvíli je to nahrubo naklikaný severozápadní obchvat města Plzně. A zase samozřejmě mohu tedy porovnávat, jak se chovají ta data a ta vozidla v tom scénáři, a to ať už tady v tomto základním náhledu, anebo opět v tom porovnání. Takže jestli zapnu analýzu dat, zvolím si tedy ten můj už existující dopravní scénář, k tomu si zvolím základní model a ten základní model svážu časově tedy s tím scénářem, aby to běželo obojí stejně, tak já se mohu podívat, jaký rozdíl v dopravě v průběhu dne bude v momentě, kdy tedy bude tady ten obchvat otevřen. Takže vidíte, že dochází k poklesu té dopravy v centru a k přesunu dopravy směrem k tomu obchvatu. V dalším z videí se podíváme na to, jak si dopravní scénář může uživatel přímo tady v prostředí dopravního modeláře vytvořit.